Nevenka, čistá ženka, mě zajímá jen jízdenka. A ty, kdo ji nemají, já vyhazuju z tramvají. A kdo by se chtěl hádat, ten 500 korun zaplatí. Jsem zaměstnanec MHD a říkají mi neřád, jsem známý svojí přísností, naprostou neúplatností. Ať cikám nebo bílý chlap, když nemáš lístek, pěšky šlap. A kdo by se chtěl hádat, ten 500 korun za. Ostravu. Tu všetci jezdí na černo, no tramvajové inferno. A kdo by se chtěl hádat, ten 1000 korun zaplatí.